Vítejte u dalšího videa, teďko se podíváme, jakým způsobem přesně můžete dostat do map Maven, Exarcha a Eater of Worlds. Když se na to podíváte, tak v současnosti už mám na map deviceu tyhle tři ikonky, tuhle tu ikonku prostřed můžete znát z minulých klik, to je Maven, nalevo je Exarch, napravo je Eater of Worlds. Taky když se podíváte na Atlas, tak tady už ve spodní části mám Maven, Exarcha, Eater of Worlds. Taky tady mám nějaký Voidstone. Tohle to na začátku ligy nemáte, nic z toho jsem teď ukazoval. Takže jakým způsobem jste schopni tyhle ty věci dostat? Já jsem si udělal takovou tabulku, abych to řekl úplně přesně, takže se na ní budu koukat průběžně. První věc je, že začínáte s atlasem, který vypadá takhle. To znamená nějaký bílý mapy, žlutý mapy, červený mapy. Existují tady mapy od jedničky, dvojky, trojky a tak dále přes 14, 15, 16. Takže už bez Voidstoneu existují úplně všechny mapy na Atlase. Takže i když nedokážete získat Voidstoney, který získáváte z Mavny, Exarcha, Eater of Worlds a Uber Eldra, takže fakt těžký, tak i přesto jste schopný hrát na Atlase jakýkoliv tier mapy. To je dobrý. Jakým způsobem se dostanete k těmhle třem panáčkům? Takže když hrajete mapy, začínáte vždycky na tier 1, tak v tier 3 potkáte envoje, který vám řekne, ha, Maven se blíží, něco takového. Potom, když jsem odehrál 5 map, tak jsem znovu potkal v tier 3, to je možná náhle, že to byla tier 3, jsem znovu potkal envoje. A potom jsem hrál celkem dost map a potom jsem v tier 6, v první tier 6 jsem zahrál, potkal přímo Maven. Nejsem si jistý, jestli mezi prvním potkáním envoje v tier 3 a prvním zahráním tier 6 mapy musí být nějaký počet map nebo ne. Ale je klidně možný, že když na začátku ligy zahrajete tier 1 mapu, 2 mapu, 3, 4, 5, 6, tak klidně už v té 6. mapě můžete potkat Maven. To je věc, kterou jsem neotestoval, ale řekl bych, že to je možný. Takže velmi pravděpodobně, když zahrajete první tier 6 mapu, poté co jste potkali envoje v tier 3, tak v první tier 6 mapě potkáte Maven. Jakým způsobem to funguje? Doběhnete k map bossovi, u map bosse bude Maven a bude dělat to, co dělala už v předchozích iteracích toho endgameu. To znamená, bude u toho bose stát, bude říkat nějaký své slova typu fight longer a takovýhle věci a resist. A tím bude ten souboj nějakým způsobem stěžovat. Například bude healovat toho bose, nebo bude, ten boss bude mít nějaký damage reduction nebo něco takového, nebo ho zdvojí. A to zdvojení asi úplně na začátku nemůže být. Poté, co toho bose porazíte, tak dostanete předmět na zemi, bude to questový předmět, což je Maven's Beacon. Vy půjdete budete v hideoutu, budete to mít normálně takhle v inventáři a buď ho můžete vzít a pravý tlačítko a kliknout ho na map device, anebo to nemusíte ani dělat. A když přijete k map device a rozkliknete ho, tak automaticky se vám to tam nasadí, neboli v tu chvíli se vám tam otevře tohleto Maven tlačítko. To je důležitý. To budete chtít mít od té doby zmáčknutý. Ve výchozím stavu není zmáčknutý, že vy to zmáčknete. To znamená, že ty bossové v těch mapách budou zase posílený pomocí Maveny, respektive Maven ten souboj bude dělat těžší. A aby se Maven objevila v té mapě, tak to musí být mapa, kterou jste ještě nehráli. Takže dejme tomu, když jste jako první hráli tady nějaký, jsem to říkal, že první musí je tier 6, že když jste dejme tomu první hráli City Square, tak když znovu zahrajete City Square, tak Maven už tam nebude. Ona je vybíravá a ona potřebuje vždycky bossy z unikátních map. Takže dejme tomu, jeden může být City Square, potom může být třeba Silo, potom může být třeba Arid Lake. A právě tahle ta první výzva Mavenovská je, dej mi tři bossy z map tier 6 a víc. Takže můžou to být třeba tři tier 6 bossové. Poté, co tohle to uděláte, neboli už i ten první boss, kterýho jste witnessli, ten, kde jste o Maven vlastně ještě nevěděli, tak už i ten se počítá. Když se podíváte takhle dolů do atlasu, do prostřed, tak tadyhle je značek Maven a u ní je takový řekněme progress bar, který se plní. Teďko já už tady mám 10 těch malých částeček, ale úplně ze začátku jsou tam právě jenom 3.
Takže nejdřív máte zaplněnou jednu třetinu automaticky, takže potom ještě musíte porazit dva mabobose s Mavenou a poté, co se to doplní, neboli porazíte i toho druhého a třetího bose, tak vám na konci mapy spadne Invitation, jmenuje se to Invitation Atlas a je to zase questový předmět. Ten, s ním se vrátíte do hideoutu, vezmete ho, hodíte ho do map deviceu a zahrajete ten souboj. To je souboj, který taky už známe z předchozích iterací Atlasu, tím pádem je to taková ta Maven Arena a budou tam ty tři bossové, který jste chytili. Jsou na nějaký celkem jednoduchý úrovni, jsou to nějaký jakoby tier 6 mapový bossové, něco takovýho. Takže jsou tam tyhle ty tři, ty celkem jednoduše porazíte. Poté, co tenhle ten quest máte hotový, tak se vám aktualizuje questline, od Maveny. Neboli když takhle za normálních okolností napravo máte napsaný, nebo doposud jste měli napsaný, chyťte Mavně map bossy minimálně tier 6+, a potřebujete 3. A takže z začátku to říká, máte splněnýho jednoho ze tří. Tak poté, co uděláte tuhle tu trojkovou pozvánku, tak se to aktualizuje. Bude to říkat aspoň 4 bose a bude to chtít tier 8 nebo víc mapy, takže zase vyšší mapy. Když budete mít, pořád bych doporučil mít tenhle ten Maven Influence na Atlase. A hned další mapa, kterou jsem potom zahrál, což byla tier 9, to podle mě není zásadní, podle mě to stačí, aby byla tier 8+. Takže hned v další mapě, do které jsem vlezl, tak na začátku té mapy byl Envoy hned s Mavenou a byli u Exarch oltáře. Nejsem si jistý, jestli to vždycky bude Exarch, anebo je třeba 50 na 50, jestli to bude Exarch nebo Eater of Worlds. Prostě jeden z těch nových influenců, buď Exarch nebo Eater of Worlds, tak tenhle ten velký oltář byl na začátku mapy. A právě oni říkali něco jako, jsou tady dvě nové bytosti, které se nás snaží porazit, něco takového, zabraním, něco v tomhle tom smyslu. A takže, no a už u toho, kdy nám o tom řeknou, tak dostaneme zase questový předmět, který když přineseme k map deviceu a klikneme na to, tak se nám ten map device rozšíří právě o tlačítko. Mně se to stalo s Exarchem, takže dejme tomu, že jste potkali Exarcha, takže potom tam budete mít tlačítko Maven a Exarch. Normálně dohrajete tu mapu, kde jste je potkali, tím zase chytnete prvního bossa, nebo budete mít jednoho ze 4, tier 8+. A v dalších mapách jsem potom hrál Exarcha. A ten měl požadavky sledovat tier 9 a víc mapy. A neříkal tam kolik. Takže první quest byl zahraj mapu tier 9 nebo víc s Exarch influencem. Neboli tady místo toho, abyste měli Maven, tak to přepete na Exarcha. Dáte tam tier 9 mapu a zahrajete to. Ten Exarch influence, ten funguje podobně jako třeba Conqueroři. Mnohem víc podobně. A to znamená, že vlezete tam, po nějaký chvíli nastane taková jakoby exploze. A tím se začnou objevovat monstři. A to jsou monstři, který jsou právě nějak Exarch Influence. Tu a tam navíc z těch monstrů vypadne oltář, takový malý oltářek, který vám dá na výběr nějaký bonus, ale zároveň je to nějaký stížení. Takže například vám to řekne, z map bosse spadne Eldritch Currency navíc, ale map bossu bude mít o 20% větší damage. Nebo tam může být alternativa na výběr třeba ty influencu tý monstři mají 1%, že vám spadne basic currency navíc, ale všichni monstři šokujou. Nebo takovýhle věci, nebo tam můžou být nějaký bonusy pro vás třeba. Něco typu, jste mejmnutý celou dobu, ale máte o 20% větší kvantitu. Takže vždycky je to takovýhle rozhodnutí, že je to něco těžšího, ale zároveň nějaký bonus. Takže když máte silnou postavu, vždycky chcete něco vybrat. Naopak, když jste ještě celkem slabý a bojíte se, že byste umřeli, nic nemusíte vybírat. Prostě oltář můžete ignorovat a jdete dál. Takže tak, porazíte mapu a je to. Tím máte hotovou jednu tu mapu, co jsem říkal, tier 9. Quest se vám aktualizuje a bude to říkat, teďko mějte Exarch Influence v tier 10 mapě. To by bylo, takže zahrajete tier 10 stejným způsobem. Potom byla ještě tier 11, neboli to vypadá, že to byla třetí.
To byla třetí mapa, co jsem zahrál. A vypadá to, to je zajímavý, že tady mám znovu, vypadá to, že potom to přímo řeklo, potom nám přímo byli Maven s Envoyem, který nám řekli, poražte map bose v téhle mapě, jo, už to pamatuju. Neboli když jsem vstoupil do té mapy, tak se ten quest změnil z poraž, nebo nazbírejte tyhle ty mapy, ale přímo se to změnilo na poražte bose v této mapě, to byla v ta týr 11. Takže toho jsem porazil a poté, co jsem porazil toho bose, tak jsem dostal Flash Kompas, což byl quest item, který byl... Jo, takže... Ne, tak to bylo možná na začátku ještě. Takže na začátku, co mi Maven a Envoy řekli, já si nejsem jistý, jestli to bylo na konci mapy nebo na začátku mapy. To je jedno, v té mapě dostáte Flash Kompas, který mi umožnil rozšířit map device i o ten zbývající influence. Neboli když jste poprvé byli v mapě, asi poprvé v té jedenáctce, tak vám to už otevřelo všechny tři ty influenci. Takže od té jedenáctky to vypadá, že máte k dispozici všechny té jedenáctky. Poté, co jsme porazili tohohle toho bose, tak jsme dostali Polaric Invitation, což je quest item, který říká poražte Black Star. To, že říkám, že quest item je důležitý, protože všechny ty další verze jsou už tradovatelný, ta první verze není. A Black Star je Exarchův miniboss. Takže tam jsem přišel, já jsem měl strašně nekonečný damage, takže jsem si ty soubojové mechaniky ani neužil, protože jsem na ní zmáčknul a ona umřela. Okay. A bylo zajímavé, že jsem z toho nic nedostal v zásadě. Ani Atlas Point, ani žádný loot. U toho lootu bych řekl, že existuje nějaká pravděpodobnost, že něco dostanete, ale tím, jak je to questový, tak tam ta pravděpodobnost je asi celkem malá. A potom jsem pokračoval v influencu, protože potom souboji pokračoval quest. Dohrajte mapu tier 12 plus s Exarchem. Neboli pořád jsem tady pokračoval v tomhle tom influencu nalevo, takže chtěl to tier 12 mapu, tier 13 mapu, tier 14 mapu, tier 15 mapu, tier 16 mapu. Poté, co jsem dohrál tier 16 mapu, tak z toho map bose spadla Incandescent Invitation, zase questová verze, která říkala poražte Exarcha. A Exarch je právě ten červený už boss, to je vlastně boss týhletý expanze. Neboli jsem to vzal a pořád je to questový nebo nekraftovatelný. Vzal jsem to, vlezl jsem tam, porazil jsem Exarcha zase strašně rychle, vůbec jsem si to neužil. A co jsem z toho dostal? Za prvé byl to Exarch, to byl už tier 16 boss a poté, co jsem ho porazil, tak jsem dostal knihu od, tuším, že Kiraka, která mi dala jeden Atlas Skill Point, to znamená tadyhle, za to jsem dostal Atlas Skill Point, a zároveň jsem dostal dva Respect Pointy, teda ty Refund Pointy. To jsou věci, které jinak ty Refund Pointy můžete získávat pomocí těch Orb of Unmakingu. Řekl bych, že Orb of Unmaking jsou celkem běžný, takže to není žádný problém. Takže to jsem dostal. Zároveň jsem dostal Void Stone, když se koukneme tady, tak jsem dostal Void Stone, já nevím, který, že jo. Takhle ten třeba, nevypadá, že by mohl být on. Nebo jsem dostal Void Stone, to znamená, zvýšil jsem tier map. To je celkem jedno. Ale můžete na to potom dávat sextanty. A další věc, jsem si téměř jistý, že Exarch byl jeden z favorite slotů. Taky nějaký už ty předchozí věci, jakože třeba zahrajete tier 16 mapu, to myslím byl ten první favorite slot. Takže tím jsem měl hotovou celou questlineu kolem Exarcha. Takže jsem se přepnul na... Eater of Worlda. Takže to jsem zase hrál úplně od já jsem se totiž potom... Potom jsem se koukal na Maven, ale to jako přeskočím. Takže potom jsem se přepnul na Eater of Worlda. A tam zase to říkalo, zahrajte aspoň tier 9+. Takže už to nebudu opakovat úplně tak dopodrobná, ale zahrál jsem tier 9 mapu, tier 10 mapu, tier 11 mapu. Z tier 11 mapy mi spadnul questovej writing invitation a to bylo porazit Infinite Hunger, což znamená, to je ten modrej miniboss. Tak jsem tam vlezl, porazil jsem ho, myslím, že jsem zase nic nedostal. Já se tady kouknu do mý tabulky, jestli jsem něco dostal. Dostal jsem Eldritch Chaos, pak proč by ne? To je kraftovací currency, to je tahle ta kraftovací currency. A tohle to jsem jeden dostal. A to je tak všecko.
ale umožnilo mi to pokračovat v tom questu, neboli to bylo zahrajte mapu tier 12, tier 13, tier 14, tier 15, tier 16 a z tier 16 mi spadl Screaming Invitation. A Screaming Invitation bylo přímo porážte tohoto velkého bossa. Zase to bylo ještě questový, nekraftovatelný. Takže porazil jsem Eater of Worlda a dostal jsem z něj zase Atlas Point, dva Respect Pointy a ten další Void Stone. To asi nebude. Grasping, to by mohlo být on. Já se tady nevím, který, ale toto je on, podle ikonky je to on. Takže dostal jsem další Void Stone a taky jsem dostal nějaký další preferenční slot. A tím máme teda hotovou questlineu i Exarcha, i Eater of Worlda. Takže teďko dál musíme dokončit questlineu ještě tý Mavny, protože to jsme přerušili někdy celkem na začátku, kdy jsme objevili Exarcha. Takže Maven tam dost jasně říká, nazbírej mi map bossy tier 8+, a potřebuji jich 4 nebo něco takového. Je to tak? 4. Neboli pozbíráte 4 map bossy, potom dostanete zase invitation questovou, to je čtyřková. Porazíte 4 bosse a aktualizuje se Maven quest. Ten bude říkat, poraž mi, já nevím, jestli to mám přímo už napsaný, asi už tam nemám napsaný, jo, ten to říká. Potom mi to říkalo, poraž, najdi mi 5 tier 10+ bossů. Porazíte 5 rozdílných tier 10 nebo vyšších map a dostanete questovou invitation 5, porazíte ji. Potom vám to, potom ještě na 6, to si nepamatuju, to jsem si už nenapsal, to budou asi nějaký tier 13+ nebo něco takového, nebo na tier 12+ mapy, nevím. Takže poradíte 6 těch bossů, co vám to bude říkat. Je to super, protože teďko to vůbec neříká nějaký pusher watchsum, prostě to tadyhle napravo říká, kolik potřebujete těch bossů chytit a jakýho týru. Strašně jednoduchý, takže i amatér tohle to zjistí. Pozbíráte těch 6 bossů a odhrajete 6 invitationu. Potom se to aktualizuje pozbírejte 10 tier 14+ bossů. Pozbíráte 10 tier 14+ bossů. A potom bylo něco, co podle mě nebylo úplně dobře udělané. Že nebylo garantovaný, že dostanete invitation, protože už ty desítkový invitationy jsou tradeovatelné, to je tak, jak to fungovalo dřív. A myslím, že by po 10. bossovi mělo být garantovaný, že dostanete invitation. Nedostal jsem ji. Já doufám, že tohle to opraví v nějakém patchi. Každopádně, pokud se vám to stane, že to nenajdete, tak hrajte dál mapy. Já jsem prostě odehrál nějakou další tier 14 a v 11. tier 14 jsem dostal invitation, takže v pohodě. A zase tam potom bylo nedokonalý, že to říkalo, seberte invitation ze země, sebral jsem invitation ze země, ale ten quest se neaktualizoval, takže nic moc. Když jsem vlezl zpátky do hideoutu, tak mi to tam furt říkalo dál, hrajte dál tier 14+ mapy, abyste našli invitation, zatímco já už jsem tu invitation měl. Takže to je věc, která podle mě se bugfixne, že to není úplně dobrý. Každopádně máte tu desítkovou invitationu, ta už je kraftovatelná. Invitationy vypadají takhle, neboli je to Maven's Invitation the Atlas. Normálně je bílá, ale můžete ji kraftovat. Když se vám zdá 49% málo kvantity, dáte tam 64 a třeba si řeknete, jo, tohle to si chci zahrát. Prostě chovejte se k tomu jako k normální mapě. Pokud to chcete completenout a je vám jedno, kolik dostanete lootu, můžete zahrát bílý. Pokud chcete víc lootu a jste ochotný nést riziko, že to je nebezpečnější, můžete to hrát alchnutý. Můžete to když tak i válnout. Je to něco, co zvládnu? Bum. A to tady se může stát to, co se může stát i s mapama. Neboli může se to odidentifikovat, plus 20% kvantity. Může se to nezměnit, to se stalo tady. Může se to rerollnout, to znamená, že je to místo 65% kvantity, tam budou trošku jiný řádky a budete dávat 52% kvantity. Nebo se z toho může stát 8řádková invitation, to znamená, kvantity tam bude hrozně moc a bude to fakt těžký. Že to zahrajete, tuto desítkovou invitationu, porazíte to a tím celý Maven quest zmizí. To zase, tam ještě chybí takovýto dokončení, aby vás to vyzvalo. Pozbírejte 10 Maven's Splinterů, nebo Maven's Crest Splinterů, jak se to jmenuje? Crescent Splinterů.
abyste složili Maven's Raid a vy zvěte Maven k souboji. A poslední část závěrečná, ta už tam chyběla. Takže to vám říkám, že je ideální, abyste pozbírali 10 těchhle splinterů se vám složí na jedno tohleto a tím se potom dostanete k Mavně. A to je cyklus, který jste potom schopný farmit. Možná ještě řeknu, že právě to, jak budete nebezpečnou hrát tuhle tu invitationu, ovlivňuje, kolik dostanete těch splinterů. Myslím, že vždycky je tam garantovaný jeden ten splinter, a když to budete hrát s nějakou větší kvantitou, nevím, jestli nad 50% nebo nad 70%, tak máte garantovaný dva. A myslím, že víc než dva tam nemůžete dostat, tím si nejsem úplně jistý. No, tak to je asi všecko. Za Mavenu dostanete další Atlas Skill Point a dva Respect Pointy, pokud jsem to neříkal, tak i za toho Eater of Elders jste dostali. Potom jsem porazil i Uber Eldra, za to jsem taky dostal Atlas Skill Point a dva Respect Pointy. A to je tak všecko z těch věcí. Takže já v současné chvíli, když jsem ještě neporazil Siruse, protože ještě nemám všechny tyhle jeho části, zatím mám tady jednu Veritány, ještě mám teďko jednoho novýho Droxe, kde to je? Ještě mám Droxe, to znamená, mám jenom dva ze čtyř těch fragmentů. Takže ještě jsem Siruse nemohl zahrát. Takže poté, co porazím Siruse, tak odemknu tohleto a jsem přesvědčený, že Sirus, jakožto fakt velký boss, mi dá taky ten Atlas Skill Point a dva Respect Pointy. Takže poté, co budu mít všechno tohleto dokompletovaný, tak budu mít 132 Atlas Pointů. Přestože na tom oficiálním plánovači Path of Exileovým ukazovali, že tady můžete mít maximálně 120 pointů, tak už teďko jich mám 131 a ještě navíc nemám poraženýho Siruse, takže já bych řekl, že 132 je správný konečný výsledek. Je teoreticky možný, že nás ještě něco překvapí, něco jako, že porazili jste posledního bose, tady máte plus další 4. Nevím, jestli se něco takový stane, spíš ne, ale radši tuhle tu možnost nevyluču. Tak to je všecko, neboli víte, jak porazit Maven, nebo jak se dostat k Maven, k Exarchovi i k Eater of Worldovi. To byl celý smysl tohoto videa. Doufám, že se vám video líbilo, díky za pozornost a budu rád, když mu dáte like a jinak streamu na Twitch.tv/JanPrusak. Tak zatím.